Tak dobré ráno. Poslední týden prázdnin a půl hodina. Půl hodina cvičení, já jsem. Tak najdu si svý místo. Najdu si místo na zemi. Posadím se do jakýhokoliv skříženého sedu, tak abych se cítila stabilně. Příjemně. Jo, tak si spočinu na zemi. Spojí se ruce přede mnou a stáhnu všechno do nich. Já zavnímám sebe zevnitř. A zkusím zavnímat takový to jemný dění, chvění, bytí. Jo, nepředejchávám, neprodejchávám, nepročišťuju. Ne. Jsem. Nemám čas. Vnímám teplo uvnitř a svůj vlastní prostor. Těžký vlastně. Pomůže citlivost. Měkký rty zavřený vnímám. Jo, vnímám dotek rtů. Vnímám nádech, že naplňuje tkáně. Zkusím vnímat ty tkáně. Jo, ne ten vzduch. Vnímám teplo. Tělo. Tvář. Lokty jdou do stran, přes kulatá záda. Rozvíraj paži, jak kdyby pták. Protáhnu křídla, lopatky. Vrací se zpátky paže přede mě a zamotám do orla. A nechám ty paže zamotaný, spletený, klesnout zpátky k prsům. Zavřu se ústa a zase vnímám rty. Vnímám prostor uvnitř sebe. Proživí plíce, proživí srdce. Jo, bude to i živější dneska. Pro začátek dostat se pořádně k sobě blíž. Jo, dostat se k tomuhle principu dění, bytí, chvění. Ty zamotané ruce, jen pravá ruka na levý rameno, levá na pravý. A jemňouce rozechvějou ramena. A zkusím jít tak jemně do toho chvění, do toho stáčení, že jsem primárně schopná vnímat hodně to uchopení. Jo, vnímat dotek ruce. A druhák? Vnímat zapouštějící se pánev do země. Jo, živá, masitá pánev. Koho by to slovo děsilo, tak uvědomím si, jak je jemňonká, křehonká, hebonká, něžná ta tkáň je, to maso. Jak živá je. Moudrá.
Odchází napětí z těla. Ale ne tak, že ho ze sebe vyšvihám. Jo, ale že ho proměním. Proměňuje se na ticho, na klid. Na bytí. Na život. Tak zpátky, lokty jdou do stran. A zamotám na druhou stranu. Nechám klesnout paže k prsům. Zavnímám záda, nadechnu do nich. Jo, nejdu do toho luku. Zpevní se klín a zapustí do země. Pár dechů. Pak rozpustí ruce. Lokty jdou do stran. Otevřu dlaně k nebi. Stoupají ruce vzhůru. Pak klesají dolů přede mnou. Pokládám na zem. A pomůžu si do psa. Rozprostře váha do rukou, do nohou. Jo, poslouchám. Vnímám zem. Vnímám zem a vnímám sebe. Já nepustím to tam zase. Do toho vypětí, protažení rádoby. Ale zkusím zastavit. Zastavit tak, mysl, aby se mohla zaposlouchat do toho věčného dění. A zkouším ji pozorovat, jo, vnímat. Můžu dát nápady, inspirovat, ale třeba to každý vnímá zase jinak. Jo, možná takový mihotání světla. Možná šířící se teplo. Propouštění. Dál a dál do hloubky. Možná sycení dobrým božím jídlem. Poslouchám a pozoruju. Pak zdvíhají se paty, živý klemby, ramena jdou nad zápěstí, pomůžu do kleku a do dítěte. Přes jemně prohnutá záda překládám váhu na ruce, zpevní se ramena, vtáhnu jemně břicho a nastoupám do psa.
Ramena jdou nad zápěstí, klek a dítě. A ještě přes prohnutá záda jdu dopředu. Přes pokrčená kolena nastoupám do psa. A ještě živá páteř, živý tělo. Hledám tu nejplynulejší, nejpřirozenější cestu. Ruce, nohy na mě nesou. Rozkládá váha dokonale po celém těle. A ještě. Prkno. Klek. A dítě. Kočka. Do psa. Pravá noha za noží. Dlouhý krok mezi ruce. Pokrčí přední koleno a prodlouží páteř. Zkusím jít zase tak, abych mohla položit celý ruce na zem. Zpevní se ještě. Poslouchám. Ještě jeden dech. Zpátky do psa. A rovnou druhá noha. Levá za noží. Dlouhý krok a pokrčí přední koleno. Rozloží váha i do rukou. Zpevní ještě. A zase to zastavení. Zastavení. Posléze zkusím vnímat to žití uvnitř, život uvnitř sebe. Ještě jeden. A zpátky do psa. Ramena nad zápěstí, klek a dítě. Přes prohnutá záda jdu dopředu. Srovnám se v kočce. Levá holeň, levá noha jde dozadu a pravá do strany napříč. Zpevní se pánev, zpevní se klín, prodlouží šíje. Nechci za každou cenu vytáhat prsní svaly, naopak. Nadechnu se dozad. Celé tělo rovnoměrný. Zároveň už je to otevřená pozice. Šíří se tělo. Ještě jeden dech. Nebo otevřená, prostě široká. Tak, nastoupám. Tam mám nějaký kámen, posunu. Tak. A rozpaží. Zkusím zase rozložit váhu rovnoměrně do boků, do pravého i do levého. Dlouhá šíje. Nestratím v pažích. Ne tou šířkou těch paží, tak nestratím tu vertikálu. Kříž je živý ve všech částech. A pak půjde-li, tak zkusím jemňonký úklon.
Jo, a nezlomím se v tom, nevypadnu. Pořád. Živý hýště, živý nohy. Jemňonký úklon k té natažené noze. Záda dejchaj, nevyluju se do prsou. Méně je více. Ještě jeden dech. Vrátím se zpátky. Ruce zem, kolena k sobě a dítě srovnává v pravý levý. Zdvihám se a na druhou stranu. Levá otevře, nejprve i do rukou. Prodlouží krk. Vnímám tělo. Jo, není tam takový to volný protahování, kde do toho jdu prostě svojí silou. První. Ale já tu sílu hledám vevnitř. Kdy tělo začne se vlastně tak jako protahovat, prosycovat, proživovat jako vnitřní vůlí, dobrou vůlí, boží vůlí. Jo. Ať už si to nazvu jakkoliv. Rozdíl v tom je, že je to hodně spojený se zemí. Spojený s tichem, klidem. A moudrostí těla. Nastoupám. Rozpažím. Zpevní se hýště, opřu se rovnoměrně do pravý, do levý. A pak půjde-li do jemňonce zase pomaličku. Do úklonu. Ještě jeden dech. Vracím zpátky na střed. Položím ruce, nohy k sobě a klesnu do dítěte. Pokládám hlavu před sebe na zem, jemňonce. Půjde-li, propletu prsty za sebou a spojím je celý až po zápěstí, jemně pokrčená kolena. A pak paže jdou směrem vzhůru, možná směrem přes hlavu. Ale zase mi jde o to pozastavení, jo, o to vnitřní dění. Dýchá nos, ten pocit z toho dechu je hodně v hlavě. Pocit vědomí, prostoru, času. Jo, živosti takový.
Ještě jeden dech. A ještě chvíli zůstanu. Kdyby už nešlo, tak položím do dítěte. Jeho vnitřní paže krásně proživí. Ještě jeden dech. Položím ruce na zem a do dítěte. Položím ruce před sebe, přes prohnutá záda, bez hlavou vzhůru. Jo, zdvihnou se kolena, jsem na nártech, nebo kolena můžou být i na zemi. Pevně v rukou, dlouhý břicho, dlouhá hrudní kost. Pomůžu do kleku a do psa. Krok směrem k dlaním, jedna noha, druhá. Stačí doprostřed. Hlava klesá, ruce k nohou. Protáhnuj zadní linky. Zpevní se břicho. Pak jdu dolů, do třepu a zůstanu. Nohy u sebe, tisknu stehna k sobě. Položím ruce na zem. Zas nechám tělo jenom tak ustálet, srovnat. Živý klemby, živý prsty. Jemně zpevní pánev, živý. Prokrví klouby rovnou. Jo. Pročistí. Nosy dýchá. Rozjedou kolena do stran. Stáhnu paže k sobě. Spojí se dlaně a paty chtějí k zemi. Lokty chtějí k zemi, hlava. Nějaký balíček. A zase na dlouhý čas. Já nechám skapat tělo dolů. Jeskyně, krápníky. Vnímám páteř. Vnímám dotek v rukou. Ještě chvíli zůstanu.
Položím ruce na zem, zdvihá se pánev a rozkročím. Jo, příjemně nohy od sebe, rozprostřu celý prsty na zem. Jemňonce pokrčí kolena a opřu se do živých paží. Pokrčený lokty, pevná ramena, jak kdybych chtěla nastoupat do stojky. A takhle z těch pevných paží zase vrátí váha i do nohou a jemňonce rozhoupu. Jdu doprava, doleva. Vnímám. Jo, protáhnu bedra, kříž. Zároveň pevný nohy. Můžu jít níž, nemusím. Zastavím na středu, propínám kolena a hlava jde dolů. Tam pozor, ať nejsem příliš v patách, jo, jsem mi v prstech, srovnává. Zavřou se ústa a položím jazyk na horní patro. Nos dýchá. Ještě jeden dech. Podívám před sebe, pokrčím pravé koleno docela a klesnu až k němu. Levá špička jde nahoru. Pravá paže vzhůru. Srovnaj záda. To zase nevyleje se do prsou. Jo, živý. Svaly u spodních žeber. A druhá strana. Ještě jeden dech. Vracím zpátky na střed. Stáhnu nohy k sobě do třepu a posadí. Tak. Propletu prsty a zdvihnu kolena. Srovná se váha. Oživí břicho. Zavřou se ústa a plíce, dejchaj. Jo, hlava vnímá. To je to její dýchání, tak jak se propisuje. Emanuje. A chytnu pravý palec. Tak, protáhnu jemně nohu před sebou. Zase živý klemby. Jo, nevisím na té noze, ta noha, jak kdyby chtěla ťápnout před sebe. A takhle s to živým chodidlem, klenbami pomalu zdvihá. Nevisím na noze, páteř mě vynese až do hlavy. A spojí s tím, co je nade mnou.
Ještě jeden dech. Tak položím levé chodidlo na zem, pravá pokrčí, otevře do strany. Tak, pravá ruka obejme levé koleno. Levá ruka podepře záda a stočím za ní. A zpevní se ty nohy. Jo? Chodidlo proti chodidlu. I kdyby koleno mělo být výš. Živá pánev. Nos si dýchá. Ještě jeden dech. Vrátím zpátky a zdvihnu. Srovná pravá levá strana. Jo, zrcadlí. Pravá levá hemisféra. Ještě jeden dech. Pak chytnu levý palec a pomalu vedu nahoru. Živý klenby. Nevisím na páteři, naopak ona mne nese. Jo, ona drží tu nohu v posledku. Pak zpátky položím chodidlo na zem, druhá vytočí do strany kolenem a zpevní o sebe. Pravá ruka podepře záda a levá chytne koleno. A vyrostu. Pár dechů. Vrátím zpátky, chytnu obě palce a nohy jdou do strany. Jo, nemusím zase za každou cenu co nejdál, ale tak, aby opět byly živý ty klenby. Tak, zpevní klín a nese mě páteř. Přes pevný kyčle, živý klenby, jo, nebo živý kyčle prostě. Stoupám nahoru. Páteř drží, nese. Živý. Jo, zaceluje ve své otevřenosti. Ještě jeden dech.
Chodidla k sobě, kolena od sebe. Jo, proťápnou, protisknou chodidla do sebe. Stopy. Nevyluju se do prsou, páteř. Zkusím to celý zase tak uzavřít do té modlitby rukou a nohou. Pevný prsty, citlivý. Jazyk na horním patře zase citlivý. Nos jemně dýchá a bystrý oči i uši. I kdyby ty oči byly zavřený, tak vnímám prostor, vnímám barvy. Tříbí tělo, rozlišuje. Přítomnost nestrácí minulost ani budoucnost. Naopak, přítomnost koření. Přítomnost nadějí. Ještě jednou rotace. Levá ruka půjde přes záda, se rozloží váha do chodidel, do těch stop, rozloží váha do kyčlí, zpevní se. Najdu si páteř, stáčí se hlava, je to ohlédnutí. Jo, nejdu tam zase na tu první sílu. Ale vnímám chodidla, základnu, kořeny. Dýchají i záda, lopatky. Pak jemně ohlížím se, brada k rameni. Méně je více. Stáčí páteř. Jo, plíce proživí srdce skrze tu rotaci. Ždímání dovnitř. Hlava ohlídne. A na druhou stranu. Pomalu. Pevná ramena, pevný podpaží. Jo, bezpečí v hrudníku.
Hlava ohlíží se. Vrátím zpátky a předkloním. Zase pomaličku. Jo, pevný kyčle. Živý břicho, nestrácím pánev. Jo, prázdnota je plná. Plná života. Vracím se zpátky. Můžu zůstat tak, jak jsem, nebo jakýkoliv skřížený set. Jo, jedna pěst zavře, jí druhá ruka. Pak ruce stoupají vzhůru, dlaně se spojí. Položím na chvíli na záda. Zhoupnu se. Přitáhnu kolena k prsům, hlava zem. Dlaně se spojí a vedu paže nahoru. Jemňonce pokačený lokty a tak, aby se rozložila váha do zad. Země utěší záda. Ruce pomůžou. Ruce spojený, vedoucí k nebi. Můžu i nohy vytáhnout nahoru. Nemusí. Pak pokačím nohy, zpátky nohy zem. Položím ruce na solar. Můžu nohy protáhnout, nemusím. A odpočívám.
Nadechnu jemně. Vydechnu si. Vrátím zpátky do sedu. Otisknu tvář do rukou. Stáhnu ruce k srdci. Děkuji. Krásný den.